Tak dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci Mezinárodního měnového fondu na závěr mise do České republiky. Vítám tady také vedoucího mise, pana Kostase Christu a další členy mise, paní Francesku Kasel, paní Anu Šabuninu a pana Plamena Josefova. Než předám slovo našim hostům, připomínám, že na veškeré informace, které tady zazní, platí informační embargo do konce tiskové konference. Děkujeme vám za jeho dodržování. Závěrečnou zprávu samozřejmě pak budete mít dispozici tady na stole po konci konference. Nyní bych si dovolila předat slovo panu Kostasi Christou. Thank you very much and good afternoon. Dámy a pánové, děkuji a dobré odpoledne. Perhaps I'll explain a little bit about what we have been doing over the past few weeks. Možná bych vám měl vysvětlit, co jsme ty uplynulé dva týdny zde v České republice dělali na úvod. And then I will go through the main conclusions of our mission and the main recommendations, which you will see in the final concluding statement that we discussed with the authorities just an hour ago. A potom bych vám představil v krátkosti závěry a doporučení naší mise, které také najdete v závěrečné zprávě a které jsme před hodinou diskutovali s představiteli ministerstva financí. As part of the annual review of economic developments in the Czech Republic, over the past week we had very constructive discussions with the government, the central bank, the representatives of the private sector, the trade unions, and the academics. V rámci zpracovávání výročního přehledu o stavu ekonomiky v České republice jsme v uplynulých 14 dnech vedli velmi konstruktivní dialogy se zástupci vlády, centrální banky, odborů a privátního sektoru. And just an hour ago we concluded those discussions. The next step will be that we will prepare our annual report, which will be presented at the IMF's executive board at end June. Před hodinou jsme tedy ukončili tyto debaty a nyní se pustíme do zpracovávání naší výroční zprávy, která bude prezentována na Radě a IMF na konci června tohoto roku. So let me now give you a brief overview of our diagnosis of the economic situation in the Czech Republic and then our main recommendations. Takže podívejme se nyní na hlavní závěry naší diagnózy stavu ekonomiky v České republice a pak bych vám představil naše klíčová doporučení. As you all know, the Czech Republic experienced a very strong growth rate last year. The unemployment rate has been coming down and in general the economic performance has been very strong. A jak jistě všichni víte, tak Česká republika zaznamenala v loňském roce zásadní růst. Na druhou stranu nezaměstnanost klesala a obecně se dá říci, že ekonomika se projevovala jako velmi silná. So it's in that context that we try to see what the main challenges will be for the Czech economy going forward. And we have identified two of them. Takže v tomto kontextu jsme vlastně zkoumali, jaké jsou hlavní výzvy, kterým bude muset česká ekonomika v budoucnosti čelit. A zjistili jsme, že ty výzvy v podstatě jsou takové dvě základní. The first one is to maintain macroeconomic stability, and the second one is to increase the potential growth of this economy. V podstatě první je udržení makroekonomické stability a druhou výzvou je zvýšit potenciál a růst ekonomiky. Starting from the economic outlook. As I said, we saw a very strong growth rate last year and in our projections we see a sharp slowdown in growth to the level of 2.2% this year. Co se týče předpovědi do budoucnosti, tak jak jsem říkal, tak Česká republika zaznamenala velký nárůst, ale myslíme si, že v tomto roce dojde ke značnému snížení a to na 2,2%. The main reason for this sharp slowdown is the very slow start in the beginning of new investment projects to be financed by EU funds. Myslíme si, že hlavní příčinou tohoto velmi silného pádu je pomalý nástup investičních projektů, které budou financovány z evropských fondů.
Inflation has remained in a positive territory, but still it's far below the central bank's target of 2%. Inflace se pohybuje v pozitivních číslech, ale pořád je ještě daleko od inflačního cíle České národní banky, který je 2%. And in our baseline scenario we see inflation starting to pick up and approaching the target toward the middle of next year. My si myslíme, že inflace se bude zlepšovat a k cílovému tomu bodu se přiblíží někdy v polovině příštího roku. This outlook, of course, it carries a number of risks. The main downside risk we see with the economic activity in the euro area and in emerging markets. Myslíme si v té naší předpovědi, že bude hodně záležet na tom, jak bude vypadat situace v Evropě a také situace na růstových trzích. Also, there is some risk associated with the geopolitical situation, with the refugee crisis, plus also the more recent risk associated with the decision of the UK voters regarding their decision to stay in the EU. Jsou tady samozřejmě také geopolitická rizika a to jsou spojena zejména s uprchlíky. Uvidíme, jak se bude vyvíjet uprchlická krize v Evropě. A je tady úplně nové riziko, které se týká Brexitu, toho, jak se nakonec britští voliči rozhodnou. Of course, there are also risks on the upside, and the main one is the main impact of the accommodative policies that we have, whether that impact will be higher than we're projecting. Také máme samozřejmě rizika, která se týkají toho, jaký dopad bude mít mírná monetární politika na stav ekonomiky. And also the impact of the ECB's quantitative easing, which again could boost economic activity in the euro area much more than we currently project, and as a result that would affect economic activity in the Czech Republic. A také nevíme, jaké budou výsledky kvantitativního easingu ECB, což by samozřejmě mohlo mít dopad na ekonomiku i zde v České republice. Moving on to policies, and I'll start with the fiscal policy. Takže podívejme se na zásady politiky. První bych se věnoval politice fiskální. Fiscal policy has been prudent. The deficit last year registered a very low level. Fiskální politika je dobrá a deficit byl velmi nízký v minulém roce. We expect this year a small slight increase in the headline deficit to 0.6% of GDP, which is in line with the projection of the Ministry of Finance. Domníváme se, že základní deficit se v letošním roku trošičku zvýší na 0,6%, což je ovšem v souladu s tím, co bylo předvídáno. So fiscal discipline is indeed commendable. Takže fiskální disciplíně, té bych opravdu pogratuloval v České republice. However, what we see recently is that there is a lot of pressure to increase expenditure and to reduce taxes. Ale co tady vidíme, jsou velké tlaky na navýšení výdajů a na druhou stranu snížení daní. And we understand that some of these pressures are showing up in the run-up to elections next year, and this is what is happening in many countries indeed. A uvědomujeme si, že některé ty tlaky tady vznikají díky volbám, které se plánují v příštím roce. Musím říct, že to je v podstatě standardní situace ve všech zemích před volbami. So during our discussions and also in our concluding statement, as you will see, we have urged the authorities to exercise discipline and to resist ad hoc cuts in taxes and sharp increases in current expenditure. Jak uvidíte v naší závěrečné zprávě, tak my velmi doporučujeme českým státním orgánům, aby udrželi fiskální disciplínu a v každém případě se vyvarovali jakýmkoliv ad hoc snižováním daní a nebo naopak ad hoc navyšování výdajů. But beyond that, as we have said actually over the past two or three annual consultations, it's very important also to anchor fiscal policy in a medium-term framework. Ale jak jsme ji říkali v uplynulých dvou až třech letech, kdy jsme zde prováděli naše každoroční zkoumání, bylo by vhodné, aby se fiskální politika zakotvila v nějakém střednědobém rámcovém dokumentu. So in that sense, it's very important to approve the fiscal responsibility legislation. Je potřeba schválit legislativu, která opravdu ukotví tu fiskální disciplínu. Finally, in the fiscal area, as I said earlier, this year we expect a big slowdown in the absorption of EU funds.
And we had a lot of discussions with the authorities about how to improve this absorption. So we have made a number of recommendations, and in our view, it's very important to both increase the absorption, but also to improve the efficiency of the use of EU funds. Jak jsem vám říkal, tak v tomto roce očekáváme zpomalení investic realizovaných z peněz z evropských fondů a vůbec zpomalení absorpce evropských fondů. A mluvili jsme o tom hodně s českými orgány a domníváme se, a také to píšeme ve svém doporučení, že je opravdu potřeba zlepšit tu absorpci evropských fondů, a to nejenom tedy zvýšit objem absorbovaných financí, ale také zefektivnit jejich účinek. Moving on to the, to monetary policy. Takže podívejme se nyní na měnovou politiku. As I said earlier, inflation is still very low. We see inflation picking up toward the target in the middle of next year. Jak jsem říkal, inflace je nízká, ale vnímáme, že se bude zvyšovat. Někdy do poloviny příštího roku bychom se měli dostat na inflační cíl. And the main issue we discussed with the central bank is the normalization of monetary conditions in the future. A věc klíčová, kterou jsme probírali s centrální bankou, byla vlastně normalizace té měnové politiky. And I'm referring to the exchange rate floor. A to se týká tedy především ukotvení směnného kurzu nebo těch intervencí, které zde probíhají. The floor has indeed been successful in mitigating this inflationary pressures. Ukotvení směnového kurzu určitě mělo velký vliv na snížení rizik deflace a inflace. So we have seen inflation in the positive territory. Takže inflace se celou dobu pohybovala ve velmi příznivých číslech. Now, in our baseline scenario, which is more or less in line with the scenario of the central bank, as I said, as the economy is growing, as the labor market is becoming more tighter, and as wages picking up, then we see inflation also picking up. V podstatě náš scénář predikovaný se velmi shoduje se scénářem ČNB. Myslíme si, že jak bude ekonomika růst, jak se bude stabilizovat pracovní trh, porostou i ceny a porostou i příjmy obyvatelstva, bude se zvyšovat i inflace. As the central bank has communicated, they expect the floor to remain in place until at least the end of 2016. Jak nám ČNB avizovala, tak intervence budou probíhat až do konce roku 2016, nebo plánují se až do konce roku 2016. So we discuss with them what to do afterwards, and you will see in our statement a reflection of those discussions. A mluvili jsme hodně o tom, co vlastně bude potom, a uvidíte informace o tom, co si myslíme o té situaci právě v naší závěrečné zprávě. And the idea is the normalization, as I said, so the exit from the floor and the move toward a floating exchange rate. Takže ta normalizace, představujeme si, že bude probíhat tak, že se vlastně Česká národní banka odkloní od těch intervencí a bude vlastně volný směnný kurz. Turning to financial stability. Takže podívejme se nyní na finanční stabilitu. The financial system is stable, it's resilient to shocks. Finanční systém je stabilní a relativně odolný proti otřesům. There is large capital buffer in the system. V tom systému je hodně velký kapitálový polštář. So overall a strong, stable financial system. Takže finanční systém bych označil jako celkově finančně silný a stabilní. And we see also that credit growth remains robust. A vidíme tady také velký robustní, bych řekl, růst úvěrů. Which is something welcome. A to je něco, co vítáme. At the same time, there are some developments in some segments of the market, and especially the mortgages sector of the market. Ale je tady samozřejmě vývoj v některých segmentech trhu, především u hypoték. That will need to be watched carefully in the coming months. Který si myslíme, že v budoucích měsících bude třeba velmi pečlivě sledovat. The central bank has already issued its recommendations regarding the mortgage lending standards, making them tighter. Česká národní banka již vydala svoje doporučení na zpřísnění podmínek hypoték a udělování hypoték. So our recommendation is to watch, as I said, these developments carefully and if necessary to tighten macroprudential stance more.
A my doporučujeme sledovat tuto situaci a pokud to bude nutné, tak ještě podmínky zpřísnit. Finally on the structural reforms. A na konci bych se věnoval problematice strukturálních reform. And this refers basically to the second challenge that I mentioned earlier, how to boost potential growth in the Czech Republic. To se v podstatě týká té druhé velké výzvy, která před českou ekonomikou stojí, jak jsem zmínil na začátku, a to je, jak nastartovat ten potenciální růst české ekonomiky nebo ho ještě zrychlit. The national reform program that was just approved by government includes a number of very good ideas what kind of reforms to proceed with in the coming period. Národní program reform, který byl nedávno schválen vládou, obsahuje mnoho různých dobrých nápadů na reformy, které by měly proběhnout v budoucích obdobích. So we really urge the authorities, and we have done in all our meetings with them, to proceed with really very steadfast implementation of that agenda. A my jsme velmi doporučovali orgánům, se kterými jsme se setkali, aby tu agendu nejenom tedy měli na papíře, ale také se jí v reálném životě věnovali. There's a lot of things on the structural side. What you will see in our concluding statement, we're focusing on three things. First, the labor market, second, innovation, and third, the business environment. V té strukturální oblasti, v té oblasti strukturálních reform se v podstatě věnujeme třem věcem, pracovnímu trhu, inovacím a podnikatelskému prostředí. On the labor market, the main thing that we heard throughout our discussions is the shortage of skilled labor. Co se týče toho trhu práce, tak ze všech těch diskuzí vyplynulo, že je velmi málo kvalifikovaných lidí na pracovním trhu. And the both the authorities and the industry, they have a number of ideas how to rectify that, how to improve that. Státní orgány i zástupci průmyslu mají mnoho různých nápadů, jak tuto situaci řešit. A lot also still needs to be done on education, tertiary education, vocational education. A hodně se bude muset udělat zejména v oblasti vzdělávání, terciálního vzdělávání a také vzdělávání učňovského. Similarly, innovation is very important to be able for the Czech Republic to move higher up in the supply chain. Myslím si, že i inovace jsou velmi důležité pro Českou republiku, tak aby zlepšili svoji pozici v tom dodavatelském řetězci, aby zvýšili svoji hodnotu. And finally, on the business environment, in general, the Czech Republic ranks pretty high on various indicators, but still there are some issues that deserve attention. Co se týče podnikatelského prostředí, tak Česká republika se řadí na přední místo v celkovém pořadí ukazatelů podnikatelského klimatu, které jsou zde pozitivní. And those refer mainly to the administrative burden, which still remains high, so we're calling for a reduction in that burden. Ale některé věci se musí změnit. Mluvím zejména o administrativní zátěži, která se bude muset snížit. And then improvements in the efficiency of the judicial procedures, that's another recommendation. A také jsme doporučili zvýšit účinnost soudních řízení. So these are more or less our recommendations. And again, let me emphasize that the main challenges that as we see them is maintain the good macro situation, prudent policies, but also very importantly to boost potential growth. Takže toto jsou naše hlavní doporučení a ještě bych na závěr řekl, že opravdu si myslíme, že ta situace by se měla zejména zlepšit v té makroekonomické perspektivě, měly by být velmi striktní a jasně dané zásady politiky a Česká republika by měla podporovat růst své ekonomiky i nadále. Tak já děkuji. Any remarks from your side? Or no, okay. Nyní tedy dám prostor vašim dotazům. Thank you very much. Now I would like to open the Q&A time. Žádné dotazy? There are no questions. Okay. I was just wondering if you could say. Chris Johnston, Radio Prague. I just wonder if you could say what your worries are about the exit scenario for the Low Crown, and whether you think, well, basically, what do you think how the central bank should plan for that? Chtěl bych se vás zeptat, jestli máte nějaké obavy z toho vlastně vystoupení z té intervenční politiky a co by proto mohla Česká národní banka udělat? Yes, that's it's going to be a challenge.
And actually we have been discussing this exit over the past couple of consultations since this policy was implemented 2.5 years ago. Ono to určitě nebude jednoduché a o tom exitu vlastně z této praxe jsme mluvili vlastně už v té době, kdy k tomuto rozhodnutí Česká národní banka přistoupila, což bylo před 2.5 lety. In our view, it's important the timing of the exit to ensure that inflation has already picked up and inflation is above the target, if possible even, and most importantly that you can see in this economy inflationary pressures building up. A myslím si, že je důležité to správně načasovat. Určitě se to musí stát v době, kdy ta inflace se bude blížit té cílové, tomu cílovému bodu, nebo se dokonce dostane nad něj a kdy bude jasné, že se ty inflační tlaky prostě dávají dohromady. Of course, the central bank should be ready to deal with the situation that the exchange rate may start once it's let to free, it may start to move up and down. Česká národní banka musí být připravena na to, že ve chvíli, kdy se to uvolní, tak ten směnný kurz může začít fluktuovat nahoru a dolů. So what we have recommended is try to smooth a possible volatility in the exchange rate, to be ready to smooth that. Takže my jsme doporučili, aby Česká národní banka se připravila na to, že bude muset možná nějakým způsobem regulovat tu volatilitu tak, aby nebyly ty výkyvy tak moc velké. And that could be done with discretionary interventions in order to prevent excessive appreciation, for example, of the exchange rate. A takže by se mohly udělat nějaké intervence, které by vyšly tedy z vůle a rozhodnutí České národní banky tak, aby tam nedošlo k příliš velké depreciaci. Another possibility that we discussed is the introduction of negative interest rates. Možná, že další možností by byly vlastně negativní čísla u úrokových sazeb. And that would be in a case that we see very sharp capital inflows. To by bylo především ve chvíli, kdyby tady byl velký příliv spekulativního kapitálu. So in our view, the central bank should be ready to move the policy rate into negative territory. That's the first thing. Takže centrální banka by měla být připravena na to, aby dostala tu úrokovou sazbu do těch negativních čísel. But when and the extent to do that, that should depend on the actual situation. How much the currency will be under pressure, how much capital inflows you will have. Ale kdyby se to měla udělat a jaká by měla být šíře těchto opatření, to opravdu nemůžeme teď říci. To bude záležet na tom, pod jakým tlakem se měna objeví a také, jaké budou ty spekulativní finance, v jakém rozsahu. And overall, these complementary measures, they should be employed depending on developments. A ta dodatečná opatření, jak bych je nazval, ta opravdu by měla být nastartována až v závislosti na to, jaký bude okamžitý vývoj. Děkuji. Další dotazy? Thank you very much. Any further questions? Jestli už nejsou žádné dotazy, tak vám děkuji za účast a tímto ukončuji informační embargo i tiskovou konferenci. Děkuji.